Na řece Inn je most, čili Innsbruck, a cyklostezka, čili Inns Radweg. A my vám dneska ukážeme kousek innské cyklostezky v Tyrolsku, severovýchodně od Innsbrucku. Zbytky hradu z 10. století a řeka Inn uvězněly město na pouhých 110 metrech čtverečních. Rattenberg je tak suverénně nejmenším městem v Rakousku. Zhruba 120 kilometrů jižně od Mnichova nebo jihozápadně od Salzburku a asi 50 kilometrů z Innsbrucku proti proudu Innu. Ten udělal z města významnou obchodní křižovatku a výrazně přispěl k rozvoji řemesel v čele se sklářstvím. Tady vidím sklárnu nebo galerii za každou druhou výlohou. To je historicky sklářské město? Máme zde dlouhou tradici zpracovávání skla. V Kramzachu stála sklárna, kde se dříve ještě zatápělo dřevem, poté v roce 1926 ukončila provoz. Můj dědeček zůstal zde ve městě a společně s několika spolupracovníky ze sklárny zachovali v tomto místě zdejší tradici. Tady u nás je možné od května do října nahlížet sklářům přes rameno. Můžete sledovat foukání skla, barvení skla nebo také broušení. A ve dvou dnech v týdnu, konkrétně v pondělí a v pátek odpoledne, máte možnost se stát skláři vy sami. Můžete si vyfoukat skleněnou nádobu nebo vánoční ozdoby. Jedno z mála míst, kde můžete něco vyfouknout, aniž byste kradli. Ještě vám rádi pomůžou. Než můj výtvor vychladne, prohlédnu si výrobky profíků. Několik pater čirého, barevného, malovaného nebo gravírovaného skla. Součást zadní stěny domu, přilepené ke skále, je i přírodní jeskyně, kterou zdobí magická expozice. No a pro ty nejvyšší sportovní mety tady vyrábí i nejvyšší ocenění. Medaile a poháry pro závody Mezinárodní biatlonové unie. No, tak dobrý nejsem, cool, no, tak zlepšuju se, no, ale ještě s tou střelbou musím jako samozřejmě zamakat, no, tak děkuju. Ze Švýcarska do Pasova má innská cyklostezka celkem 520 kilometrů. Až na drobné výjimky mírným terénem kolem vody. Většina jejich částí je vhodná i pro rodiny s dětmi. Dnešní zhruba 40-kilometrový úsek určitě, a to přesto, že pojedeme nezvykle proti proudu. V Rattenbergu se vejde do desetiny kilometru čtverečního celé město a naproti v Kramzachu se zase na jednu louku vejde vesnická architektura celého Tyrolska. Vytvořili jsme skanzen, kde si můžete obejít prakticky celé Tyrolsko. Smyslem je, že ačkoliv není Tyrolsko příliš velké a nemá velkou rozlohu, najdete zde množství rozdílných statků. Podél hlavní spojnice v údolí Inntal najdete mnoho vedlejších údolí a s tím i různé stavební styly, jako například ve Viptalu, kudy se jezdí brennerským průsmykem do Itálie, nebo v Etztalu, Pitztalu a Paznaunu. Ty mají úplně odlišné styly hospodářských stavení, ale některé prvky domů jsou také převzaté od jinot. Tady u nás můžete během dobrých dvou hodin, které zde strávíte, pěšky projít severní, východní a jižní Tyrolsko. Z Tomasova výkladu čiší láska k tématu a já bych byl schopen ho poslouchat, dokud by se mi nezavařila hlava. Schladit si pak můžete na některém z okolních koupališť nebo v říčkách, které se postupně do Innu vlévají. Zhruba 2 kilometry proti proudu projedeme přes Brixlek. Odpočívadlo, zázemí, informace, kavárna. V Tyrolsku je na Inn Radweg několik takovýchhle informačních tabulí, na nich se můžete dozvědět něco o cyklostezce anebo o místech, jimiž právě projíždíte, jako tady právě Brixlek. Zkušený cyklista ví, že na kole se občas hodí zámek. Ale tolik? Podél řeky je opravdu zvýšený počet honosných sídel, spojených právě s obchodem a bohatstvím, jež Inn přinášel. Zastavíme se na zámku Tratzberg, kde nás čeká zajímavý průvodce. Nastoupíme do vláčku, který těm, jimž se nechce pěšky, pomůže překonat poslední kilometr z parkoviště na nádvoří.
ukáže se, že onen charismatický muž není žádný majordomus, ale příslušník 7. generace vlastníků Trazberku a synovec Karla Schwarzenberka. Asi jediný majitel zámku, který jezdí domů vlakem. Pan Ulrich nás tedy pozve k sobě domů a prohlídku historických místností okoření vždy nějakou zajímavou rodinnou vzpomínkou. Jsem 7. generací zdejších majitelů. Naše rodina koupila tento objekt v roce 1730 a tehdy byl velmi schátralý. Vznik zámku je spojen s císařem Maximiliánem, byl to jeho lovecký zámek. Poté vyhořel a musel být znovu postaven a to dnes velmi zajímavě ukazujeme díky virtuální realitě. Proto stojíme zde, jelikož tu máme rodokmen habsburského rodu, tedy císaře Maximiliána a jeho předchůdce zpětně až do 12. století. A co já vím, tak vládli také v Čechách. Prohlídka je atraktivní a vstřícná dospělým i dětským návštěvníkům. Děti mají v audioprůvodci jiný příběh než dospělí a vrcholem je zážitek virtuální reality pohnuté historie zámku. Doslova nevěříte vlastním očím. Vracím se tedy na stezku a užívám si asfaltovou rovinku asi 5 kilometrů do městečka Švac. No, městečka. Svého času to bylo po Vídni druhé největší město v Rakousku. Vchod do tehdy největších stříbrných dolů v Evropě by se dal snadno přehlédnout. Pak už je to ale jízda. To, co horníci kopali 26 let, my ujedeme za 7 minut. 800 metrů doprostřed hory a 0,5 kilometru pod zemí. Florián mě vrací do historie. Pro tehdejší dobu to byl, jak se říká, div světa. Habsburkové a Fuggerové tehdy z tohoto dolu těžili 85% celkové světové produkce stříbra. Proto dosáhla Habsburská říše obrovských rozměrů, jelikož jim patřila téměř třetina veškerého evropského bohatství. Ve 12 stupních tu dennodenně pracovalo až 12 000 horníků. Veškeré informace a komentáře k naučným projekcím jsou i v češtině. Z neuvěřitelných 500 kilometrů chodeb a štol má dnes návštěvnický okruh jen 1,2 kilometru. I to je ovšem světový zážitek. Co si ale se vším tím stříbrem počít? Co takhle postavit si vedle ve městě mincovnu? Dalších 20 kilometrů podél Innu leží městečko Hall in Tirol. Dostanete se k němu po historickém dřevěném mostě, z nějž už je snad skoro vidět do Innsbrucku. Hall in Tirol byl ovšem ve středověku minimálně stejně bohatý jako Innsbruck. Bodejť by ne, peníze si tady rovnou tiskly, respektive razily. A rovnou pro půlku Evropy. Součástí prohlídky je možnost vystoupat i na mincovní věž a podívat se na město z výšky. Pod horami je impozantní. Zdejší razící stroje, tedy v Hall in Tirol, jsou nejen turistickou atrakcí. Trvalo 10 let náročné práce z různých typů dřeva vytvořit tento stroj a napodobit, jak byly na pohyblivém páse raženy mince již v roce 1571, tedy v období renesance, jak vidíte zde. Pásy stříbra projedou mezi válci, mince jsou vyraženy více či méně ranami najednou. Tím pádem vznikne 10x tolik mincí než dříve kladivem, kdy se musela každá ukovat jednotlivě. Po francouzských válkách byla ražba stříbrných mincí ve městě přerušena. Za její obnovu mohl sport. Ano, i takovou má moc. První mince po staletích tu byla vyražena u příležitosti olympiády v Innsbrucku v roce 1976 a od té doby se tu zase pracuje. U příležitosti mistrovství Evropy ve fotbale v roce 2008, které se konalo i v Rakousku, tu byla vyražena stříbrná mince vážící 2008 dekagramů, tedy přes 20 kilo. Konec konců, svou pamětní minci si tu můžete vyrazit i vy. Chcete se taky vyrazit na innskou cyklostezku? Stojí to za to. Majdan.